Ahoj a hezký čas. Ahoj, pěkný den. My vás vítáme i takhle mimo podložku. Rádi bychom vám řekli, co jsme dělali přes léto, protože jsme dávali do storíček a na sociální média, že připravujeme novinky, tak tady jsou. Máme pro vás takový velký balík, ale než se k němu dostanu, tak stále bude možnost si zakoupit naše online členství za 390 korun. Stále budou volně prodejné jednotlivé balíčky, jak yoga scalp z Kostariky, yoga pro těhotné, to všechno zůstává. A novinkou, která je, tak bude naše exkluzivní členství, o kterém poví Daniel. Exkluzivní členství má za účel vést, vzdělávat, motivovat, inspirovat k dlouhodobé práci, k práci na sobě, k sebepoznání, tak jak to yoga má jako svůj hlavní účel. Obracíte se často na nás, že byste chtěli vědět o józe víc, jak z její teorie, tak poznat i ty hlubší techniky a prohloubit si svoji praxi, anebo si prohloubit i svoje znalosti, protože jogu učíte. Ano, to je pravda, jednak se na nás obracíte vy, kteří jogu praktikujete, ale i vy, kteří ji učíte. Takže to byl náš cíl, připravit něco pro vás, tak abyste mohli plnost jogy šířit dál. Takže jsme připravili takové roční exkluzivní předplatné, které bude zahrnovat nejen všechno z toho, co jsme jmenovali, takže to takové all inclusive, všechno, co jsme doteď natočili, připravili, tak je součástí toho velkého balíku. A zároveň tam začneme přidávat postupně nové lekce, nové kurzy a systematickou integrální cestu, která má právě směřovat k tomu více naplněnému, šťastnému životu a elegantnějšímu porozumění tomu, co je yoga. Součástí toho teda budou nějaké nové kurzy, které jsme natáčeli, připravovali přes léto a my je budeme uvádět postupně. Budeme tam dávat ne, že budou všechny lekce najednou, ale tak, jak je budeme některé z nich natáčet a tak, jak je budeme představovat. Můžeš popsat ty, které tam budou? Já jsem připravovala jogovou terapii pro mysl. Tam její součástí je jak asánová praxe, tak vedená šavásána, tak meditace. Jsou to velké praxe, téměř hodinové, a jejich součástí bude plná sarvanga sandhana, tedy plná praxe. A následně jsem připravila zaměřené praxe, to je takový balík pro ty z vás, kteří máte jakékoliv zdravotní neduhy, ať jsou to problémy s páteří, s krkem, záda, kolena. Je to prostě balíček, který je připravený, řekněme, terapeutickou cestou. A třetí balík, který jsem já připravovala, tak byla Ayurveda, nebo který praxe jsem natáčela, praxe podle Ayurvedy. Takže tady se můžete těšit nejenom na praxe, ale i na teorii z Ayurvedy, tak aby vám byla přínosná a k praktickému využití ve vašem životě. A tvoje velký? Krásný. Tak velké a dlouhé, ano. Rozhodně. ano. Je kurz, který se nazval Yoga Kriya Kundalini. A tyhle ty tři části tam jsou z toho důvodu, že yoga je tady brána jako jakási příprava před hlubšími technikami Kriya Yogi, které vedou k probuzení psychospirituální energie. Kundalíny, osvícení, můžeme to nazvat různě, rozšíření vědomí. A jsou to takové, je to systém, sestav, praxí, které opravdu by měly vést těm jako hlubším prožitkům. Nicméně je potřeba na ně se dobře připravit a praktikovat průběžně. A zároveň je i vhodné porozumět tomu, co zatím stojí. Jak ty techniky jsou vlastně vymyšlené, jak na naše tělo, na naši mysl působí a proto je tam i nějaká důslednější příprava. My jsme to rozdělili na víc sekcí. Ta první sekce bude trvat zhruba rok. Rozdělili jsme ji tak, aby každý měsíc bylo nějaké téma od nějaké očisty, přípravy, posílení těla až právě k porozumění těmto technikám. A to jsme nachystali na teďka od září do dalšího září na celý rok. Každý měsíc bude
nějaká teorie, vysvětlení technik a připravená praxe, řekněme od 15 minut až po hodinu, budou třeba dvě, tři různé praxe, které budete mít za úkol, pokud o to budete stát, si praktikovat. Tady jde kredit především Danovi. On je zodpovědný za tenhle ten kurz, on ho připravil. A protože jsme to nazvali integrální cesta, protože věříme v to, že nejen yoga, ale i další obory je možné studovat a prolínat je dohromady, ať je to z té naší tradice yoga, ajurvéda, tantra, ale i další přístupy a je dobré jim porozumět a pochopit, integrovat na té cestě dál. Tak my v rámci tohodle toho balíčku ještě navíc budeme každý měsíc mít jedno téma, což bude nějaký workshop, přednáška nebo setkání, nebo i diskuze na určité téma. My jsme nastínili teďka asi na půl roku ty témata, doplníme ty další, kde se budeme zabývat od toho, jak dobře si sestavit praxi sám pro sebe nebo pro někoho jiného, takže přístup vlastně takový ten jógový, tantrický. Vztahům, těch témat já si přesně nevybavuju. Yoga vztahů. Jsou napsány na tom, na našich stránkách. Ale co je tady tím s hlavním sdělením je, my vám nechceme dávat jenom informace. My vám chceme předat znalost. Protože informací tady má spoustu lidí mnoho. Ale znalost a moudrost málo kdo. A to, co my bychom si přáli, je s vámi sdílet tu plnost. Tu znalost, tu moudrost. My jsme na to už udělali i webovku, takže na našich webových stránkách, když se podíváte do sekce online, tak je tam teďka členství, nejen to měsíční, za 390 Kč, které i tak zůstává, ale je tam i ten roční balík, který máme za 11 900, což teda měsíčně vychází na necelou 1000 Kč. A pod tím tam jsou vypsané i ty jednotlivé kurzy. Můžete se podívat na detail toho členství a je tam přesně vypsáno, co je součástí toho integrálního členství, to znamená, jak to měsíční, ty jednotlivé praxe, jsou tam všechny balíčky, všechny kurzy, plus ty nové, které budou vznikat. Plus ty workshopy. Plus ty workshopy. Někteří už nás předběhli a někteří už jste si to rovnou zakoupili. Aniž bychom to oznámili. Jenom chci říct, že pokud se rozhodnete, že to koupíte a koupíte ten balíček na rok teďka, tak my vám to členství uděláme tak, aby opravdu bylo až do srpna 2022. Takže se nebojte, protože tam budou ty lekce přicházet postupně, třeba ta kriya a kundalíny. Takže pokud jste si to zakoupili teď, ta platnost bude do konce srpna 2022, bude posunutá. Nebude to rok, ale bude to prostě tu dobu do konce srpna. Jo? Ano. Je všechno, co jsme chtěli říct? Když ne, když byste měli pocit, že jsme něco nezodpověděli, tak nám napíšete. Napište nám, zeptejte se, podívejte se na webovky, my dáme odkazy i k tomuhle tomu videu na ty jednotlivé informace, podívejte se, jestli vám to dává smysl. Budeme rádi, pokud nám dáte k tomu i nějakou zpětnou vazbu, zda se vám to zdá přínosné, popřípadě jaká témata byste rádi viděli v rámci tohohle balíku. Děkujeme moc a hezký Mějte den. Se krásně, těšíme se, že můžeme jít spolu do hloubky od září. Ahoj.